sedět na klidu. Jak možná víte, doufali jsme, že mezi nás vítá slavné divadlo Semafor a povídám něco o hereckém umění. Bohužel, ve svém souboru Semafor se museli omluvit z důvodu nečekaného předávání cen. Avšak podařilo se mi využít služeb místních studentů, kteří naštěstí zaneprázdnění nebyli. Takže nyní mám tu čest jim přečítat role, které oni budou demonstrovat. Přednáška o shakespearovském herectví může začít. Služeb herecké umění v podání místních studentů. V centru alžbětínského světa sedí král. Na tom, jaký je král, závisí zápletka. Existují různé typy králů. Dobrotivý král. Dobrotivý král s tělesnou vadou. Šílený král. Zlý král. Zlý král chodící spiknutý. A šílený král chodící vejce. Velmi důležitou roli hrály také poslové, které možno rozdělit na různé typy. Vchází posel a nese dobrou zprávu. Vchází posel a nese špatnou zprávu. Vchází posel a nese bezvýznamnou zprávu. Vchází posel a nese špatnou zprávu, domění, že je dobrá. Smrt v tomto světě přicházela náhle a často. Smrt mohla přijít z ruky náhodného cizince. Podívejme se nejprve na samotnou smrt vědy. A nyní na zlosina, který se pokouší jen aplikovat. Sami neznamenali nic, nebýt zápletky. V centru zápletky stojí hrdina, což je král. Král má bratra, Pojče. Tělesnou vadou. Vypukne válka a hrdina musí se vojáky vést do boje. U brány čeká hrdinova paní, aby dala svému drahému pohled. Zlosinova milenka dává své lásce pohled.
Leč jeho bratr, zlosyn, ho poznal. Nakonec je zlosyn smrtelně raný a umírá. V souladu se svobodou. Náš hrdina získává dům, který mu právoplatně náleží, a na oslavu si připije ze čbánku pěnivého